Dámy a pánové, vítejte u tohoto dalšího dílu a dneska jsem to se Standou a máme tady velmi speciální věc a to je parkour, který mě asi bude mega štvat, ale to nějak přežiju a jsem tu dneska se Standou. Ahoj Stando. Čau. A... Au. Aha, a jdeme na to. No, tohle bude zatím jednoduchý tohle. To je první level. Jo, teďka první level. Kamo... Dobře. Já jsem naprosto v klidu zatím. Tak... zajímavý. Standardy... Ne, dobrý, já jsem v klidu, jako. Jo, ale... Proč jsem na prvním... Když jsem vzal ten checkpoint. Aha, tak asi ne. Hej. Mám checkpoint, dobrý, v klidu, jo? Dneska mu. Jinak pokud se vám to bude líbit, tak záleží na vás, jestli byste chtěli další díly a... Ne, nebudeme se sekat, kámo. Ne, nebudeme se sekat, to je takový... Yes, mám to. Dobrý. To si děláš srandu. Aha, dobře, no. Nik. Nemáš zač. Tak, výborně. Výborně, dobrý, jsem na 6. levelu. Tady to je ještě v pohodě. Tak to je velice geniální. Ty vogo. Tohle je v pohodě ještě. Ty už jsi dál než já. Easy. Level 9, výborně. Tam doufám ten... Budeme, dneska to dokončíme celý, kam ti říkám. To nedokončíme. Jo, musíme to dát. Na to video, kam. To nedáme jako. Are you sure about that? Musíme se snažit aspoň. Já nedám ani tohle, kámo. Já... No pokud to dáme, tak tohle bude náš rekord na YouTube asi. Zřejmě. Já jsem to jednou dál. A ten poslední level, tam tě zabijí zombíci. No tak to je fakt ohromný. To je jednoduchý tohle. Kámo, no super. To je super jednoduchý. No, když to dáme celý, nevím jak to bude dlouhý, když to dáme celý. Ale to těším se mega na Vánoce. Já taky. Lidi, když tak napište do komentu, jestli se těšíte na Vánoce, nebo ne. Au, mě to trefilo hlavu. Cože? Tak... Jo, tak dejte like. Jestli jo, tak dejte tak na tohle co videjko i odběr. Jo, ale tak... Máme to píč. Uklidni se, děkuji. Kamo, ale... Já potřebuji... Dobrý. No, co je? Jo, dobrý. Yes! Kámo, to se stačí jenom krčit a máš to. To je pohodka. Yes. Tak běž. Tak já jdu první. Tak já jdu. Já... Nic, v pohodě. To je jednoduchý tohle. Dobře, já jsem naprosto v klidu, jako fakt. Ještě jednou to nedám, tak já Ale já ti to udělám, nebo já ti to udělám. Ne, dobrý, já si to udělám sám, dobrý. Díky. To je jednoduchý tohle. To je úplně primitivní level tohle. To je taky úplně jednoduchý. Je... Tady tuhle část lidi jsem jednou přeletěl. Jo? No už asi třikrát, ale okej. Okay. Už asi tak třikrát. Pokud to dáme celý, máme 4 minuty, pokud to dáme celý, já tak... Já přeletěl. No, tak já ne. Což je? Aha. No. Dobrý, jsou dole baráky, ale okej. Okay. Já to taky nechápu, já jsem teďka na... 17. levelu. 17. levelu. Jo. Proč máš ledový, okej. Okay. Už nemáš. Ty já se... Jo, jak mě tohleto Standa učil? Úplně jednoduše lidi, já na to přijdu. Sledujte. Jo. Ještě jí zase víc? Ne, já na to přijdu, neboj. To je úplně jednoduchý.
Hej, a... Tak, tak teda ti řekni, víš se, nemám nervy. Čau, okej, já jdu k tobě. Jo. No, vidím. Yes, mám to. Mám to. Já jdu k tobě, jo. Nebo takhle, koukej na mě, jo. No, to jsem fakt zvědavý, jo. Koukej na mě. Ty když vyskočíš, tak už při tom skákání musíš držet... se. Dčko, ne? Dčko. Ne, Ačko. A potom rychle zase Dčko, aby si jako doletěl na tu stranu další. OK. A musíš být na kraji, ty. Musíš být na kraji, jo? Koukej. Dobře, v klidu. Já jsem na brzce v pořádku. Tak já ti ukážu, okay, jo? No, tak. Čumě. No, teď na mě asi nevíš. Taky si říkám. No. Já si teďka spadnu. Dobrý. Jo, dobrý, to je fakt zajímavý video tohle dneska, ty vole, no. Okay, jo. No. Já takhle, skáču, držím Dčku. Dobrý, no. Já jsem si tam jenom zasek. A, dobře. No, tak já si počkám. Konec randy, jako máme 6 minut. Já si tady zatím budu skládat Rubikovou kostku. Ha, dobrý, drž hubu. Mám to. Dobře. Ty. Tak tohle bude na dlouho. Ne, dobrý, to nebude na dlouho. No, teď to vystříhneš. Tak hopla a hopík. No ne, já nemám o tomu tu če... Cože? No tak to si užij teda. Sorry. OK. Má oprava, jinak lidi bude geniální, jak už určitě víte. Ty vole. To respawn ne... Hlavně ne back to hub, jinak se z toho asi po tento, tak. Takže, to je úplně jednoduchý, tohle. Ty koliká ty už je, dobře. Málem jsem klikl na back to hub. Já bych to došloval. Já vám to klidně zvětším, jo, abyste viděli. Tak sleduj. Yes, mám to. Tohle je jednoduchý. To byl větřík, jo? Já ti to udělám, jo? Já už jsem to udělal. Tak to chci vidět teda. Výborně, dobře ty. Výborně. Výbor... Díky! Ty jsi tam normálně logicky zasek. Jo, budeme se na sebe čekat. Já jsem teď zemřel kvůli těm blbým těm. Jo, čekej tam na mě, jo? No, čekám. Co tady zatím zapínkám. Tak. Yes. Easy. Easy. Dělej! Ty vole! Díky. Jo, ty jsi. Yes, mám to. Level 22. Okay. To bychom ale mohli dát. Hej, taková challenge, dáme to? Nedáme. Jestli ne, tak uděláme pokračování. No můžem, no jestli to nedáme, tak uděláme pokračování. Jo. Víš, že tady je ta plošina? okay. Tam byla plošina, víš. Jako, jsi třeba, dobře já. Oh yes. Viděli jste ty lidi, to bylo zajímavý. Tak na mě zase počkej. Jak jsi tam spadl, kámo, to mě. To prš. Dobře, pěkně. Kámo, okay. Já na to nemám. Tohle je jednoduchý. Tyhle, vypadni. Hmm.
ještě jednou to udělá. Dobře, tak spadni a obrátí se to výborně. Teď to musím rychle dát, jinak je zase sejmeš. Rychle, dělej! To si... Já jsem kvůli tobě spadl. Kvůli mě? Ano. Tak, maximální soustředě, drží... Mě sekat nebudeš. Já tě budu sekat, fuj. To sdíláš ale ze mě. Já jsem byl na konci! To naštve, no. Tak. Mám od tebe pokoj a teďka to zvládnu. Já jdu rychle. A potom. Já... Hej, nebudu dělat lidi fakt blbosti, už to není vtipný. Tak a dost už, teď no, pro lidi jo, ale pro mě ne už, ty vo. Taky vás baví to rageování, fakt to bude zajímavý. Mám to. A do... Dobře, já bych to nejradši tohle celý vystřihnul, to by tokrát bylo nejlepší. Někdo něco zase stahuje, já se na to můžu. Jaký máš ping, kámo? 21, to je ještě v pohodě. Mám 74, tak to není úplně v pohodě. Dobrý. Tohle jako musím dát, to je úplně... Jako máme 20 minut. Necháme tohleto na další epizodu, já bych to radši jako... Kam já to dám na poprvý celou tu mapu. Já ne, třeba. Dobře. Jo. Zajímavý. Tohle to poslední. Yes.
Kámo, já jsem to neměl hotový. Jako fakt. Tam ježiš, je tak... Je? Je, tak sorry. Sorry about that. Ale to je za to, jak jsi mě zabil, jak jsem ti zabil já několikrát, mám to na poprvý. Nazdar. What? Cože? Drapo, zabij mě. Výborně. Mamo. To musíš dát, to je úplně jednoduchý. Nic neříkám. Standa má lidi panický záchvat. O! Oh, yes! Mám to! Čekej na mě. Čekám. Jo. Víš, ale jak je za to ten jackpad? Jackpad, tak my můžeme přeskočit několik těch levelů tím jackpadem. Jackpadem, Jako dáš to už? Nevyskočí, kámo, mě to nevyskočí. Výmluvy. Kámo, já nejsem výmluvař. Kámo, viděl jsi to? Pěkně jsi skočil, ale to máš klávesnici. Té klávesnici, krávesnici, víš. To je pohoda se na tebe dívat. Hrozná. Že je to lidi pohoda se na Standu dívat takhle. Kamo. Hurá, nech mě... díky. Chceš přeskočit několik levelů, nebo to chceš udělat spravedlivě? Jak se ho chceš přeskočit, když nemám jetpack, jako? Jak to mám asi přeskočit jako teďka? Za chvilku za tebou tam bude jackpad. Jo, výborně. Ale nechoď na ten spawn, jo dobrý, no tak chceš něco přeskočit nebo to udělám spravedlivě? Tak kde mám jetpack? Ty totiž udělal ten level, víš? Mně se to zrušilo, jak to? No prostě, že jsi skočil na ten level. Aha. Tak já nevím, no, jak to chceš udělat. Tak jo no. Nebo takhle. Tak jo, uděláme to spravedlivě. Jo, jdeme, pojď. To zajímavý. Ono to nemusíš, protože koukej. My jsme přeskočili jenom tu jackpackovou část. Aha, tak to nemusím stříhat, jo. To je jednoduchý tohle. Kámo, ty jsi, já jsem tam nebyl. Ty kráso, to jsi tam byl, díky. Dobře, jaký máme tentokrát 29? To dáme. To dáme. Stando, to dáme celý, já tomu věřím. Kámo, tady to bude zase na dlouho. To... Ne, nebude, neboj, počkej. Já to zmáknu, víš? Jsme na level 30, teprve, kámo. No a máme ještě před sebou... To nedáme celý, kámo, jako. Máme před sebou 15 levelů. A než to sestříhám, sestříhám to zítra samozřejmě, ne dneska. Kámo, dělej. Jak to mám asi udělat? Jo. Dělej. Já to zvládnu, neboj. Ale víš, co jsem tě učil? Já vím, ale já si nepamatuju. Michale. Michal. Ty vole. Já nevím. Já mačkám space a Ačko. Teoreticky ten panáček by už tam mohl jako... jít jako. Bez dva. Holub. Holub. Hele, ty jsi spadl s hodně štěstí v životě.
No. Já na to jako kašlu už. Já jsem tady s tebou. Jak jsi to udělal, prosím tě? No já už jsem to asi nějak neudělal, když jsem zase u teba. Vysvětli mě to, prosím tě. Jo, ty jsi u mě. Cože? Kámo, what the fuck? 30 minut. Já díky. Já nic nevidím. Já nic nevidím. Co je tohleto, prosím tě? Musíme se trefit prostě sem, no. No tak tohle bude zajímavý. To je úplně jednoduchý. Mám checkpoint, yes. Aha, mě to zpomalí. Počkej, jak mám jako tady to dát jako... A já ti to udělám. Ne, dobrý, nemusíš. Stačíš si udělat jenom tu jednu. Je, díky. Musíš mě to udělat. Tak já jdu k tobě. Dobrý, dobrý. Díky, ty vo... Pardon. Tak. Tak jo, udělej tu první. Já to udělám sám. Ne, já to udělám sám. Pojď, běžím. Proč jsem pomalej pořád? Díky. Jo, mám to. Level 33. Auto. Ne, tak čekaj na mě, jo. Aha, tam je trapa. Dobré, to je jako dobrý, no. Neříkej mi, kde je to, jo. Já ti nebudu to říkat ani. Yes, já to dal. Tak, říká tady, koukejte na standu, jak to dá. A skoč. Aha. Jo. To je easy tohle. Jsi to, Sando? No. Já jsem myslel, že jsi to líbil. Tohle musíš dát, to je úplně ale primitivní. Díky. Jo, tam jsou trapy. Wow. Já to nemůžu dát. Jo, mám to. Co to bylo? Co teď jako? Jo, mám to, 37 level. Dobal, tak čekej. Pojď. Yes. Co je tohle? Kamo, ne, tohle znám. Ty jsi to už dal celý ten parkour. Musíš jakoby vyskočit na ten speed. Musíš jakoby vyskočit na ten speed. Tak tohle bude těžký. Mám jako vyskočit s pacem, jo? Tak počkej, jo, počkej. Skoro jsem to měl. Do prčic. Ne, ne dobrý. Počkej. Pojď sem, ne? Pojď sem. Kam? Tady máš to, impuls. Díky. Mám to. No? Ty to nedáš ani s tím impulzem, dobrý. Tak, čau. Jo. Díky, no. Mám si ten impuls? Já nemám impuls, víš? Zadu. Tam není nikde. Tady není nikde. Já tě zabiju, hej. Tak, už mám. Tak kde je ten impuls? Já se tam nedostanu, kde je? Tady. Já nemám ještě žádné. Jo. Co tam jdu? Já tě zabiju. Jsem to už toho fakt nech jako. Jo. Jo. Jdu radši dál. Mám to. Teď musím čekat já, že samozřejmě.
díky. Velice zajímavý video tohleto. No. Yes, dělej. Tak. No, já jsem mu to... Jo, mám to, konečně. Čekej, jo, čekej. Jasně, s Bohem. Ne, fakt prosím, čekej. Dobře, se zabiju. Tak. Ne, nemusel, já už... Aha, já jsem se zabil. Díky, že jsem měl tohle počkat. Yes, dobrý. Nice. Yes. Dobrý. Dobrý. Na novém levelu, já počkám. Ho, yes. Mám ten checkpoint. Já mu tak na konci vyskoč. Na konci. Na konci. Jo, na konci vyskoč. Bezva. Ale musím si ve správný čas, no. Bude těžký. Tohle bude těžký levo, to je kolikátý, 40. Musím jak mám jako vyskočit jako? Nevím, nějak to musíš vyskočit. Ty jsi to ještě nedal? Nedal. Kámo, já nevím, co má. Jo! Jo? Konečně, po já nevím, po... Yes, kámo. Tak tohle bude fakt ještě zajímavý. Ne! Já jsem to dal na druhý pokus, kámo. To, co teďka děláš, toho ptáka, nebo jak máš taky do té díry? Yes. Jo, na druhý pokus taky. No, tak tady, to bude peklo. Kámo, to 40krát se zemřel. 45 minut. Nevíš, jak to mám se stříhat, nedáš mi nějaký jako rady, protože jako já nevím jako. Když ti to napíš, že jsem 160krát zemřel, hotovo. Yes, dobrý. No tak tohle není dobrý vůbec, ale... To nebude... Tak koliká tady level, počkej. No, tady to není. 42 je to. Tak to máme ještě co dělat. Ty vole. Cože? Proč jsem tady, vole? Protože tam nebyl jackpoint. Jackpoint, zajímavý. Sleduj. Sledujte lidi a učte se. Ale tak se neučte. Tohle, já už vím, jak to pojmenuju. Jedno z nejdelších videí. Už co? Já bych se to video prostě rovnou tady. Ne, jako to se posral, ne? 145krát jsem zemřel, chápeš? Je vážně? Teď 166krát, tak kámo. Něco škrabe. Dobrý. Kámo, já tam chci vidět to číslo 200. Já to uvidíš, no. Kámo, teďka streamuješ právě 40 minut. Natáčím, nestreamu. Teda. Kámo. Pojď, kámo, já ti věřím. Ty jsi dostal až sem, to je pokrok. Tak to není pokrok úplnej, ale budíš. Hej, já ti řeknu, musíš vždycky na ten krajíček se stoupnout a potom jako... Krajíc chleba. Ty vole, musíš se vyhnout ty piči tam. Ty piči tam. Piči. Oh, hurá. Tak. Ty kukut. Já jsem to dal standu už. Karma. Je mě leze pupek, no můžeme pokračovat. Super. Yes. Tady jo. Tohle bude to fakt nejdelší video. Co? Ale jako dáme to i tak, já jsem tady to fakt sestříhám, kámo, saď se. Ale zítra, protože dneska na to nemám nervy. Kámo, já bych taky neměl, věř mi. Ty, jak jsi teďka byl, tak musíš skočit na tu ploštinu, ne na tu lampu, nebo co to je, ale na tu ploštinu.
Lampa. Lampa, jsi taky lamp, to jebu. Kam to dáš? 49 minut, kam jestli to bude hodinu, tak já to stříhat nebudu. Co se směješ tak čivně, ty vole? Jo! Ne, na... jo. Sorry. Yes, mám to. Mrtka skurvená! Klidu. Haló? Ano? Dobře, fajn. Dělej, kamo, já už ti nebudu pikičovat. 50 minut. A, to není dobrý. 50 minut. Tak kamo, lidi, tohle je, jestli se stříhám celý, tak... Ej, chápeš? My jsme na level 44. To zabolí. To zabolí. To už je konec. Já už vidím ten cíl, kamo, já už vidím cíl. Já už vidím cíl, kámo. No, a já taky chci mít od toho konec. Já jsi dotknutý rovin. Neskákej na tu lampu, nebo co to je, kámo? To je tyčka. No, tak neskákej na tu tyčku. Proč jako? No, protože... Nebudu to radši říkat. Ticho. Já tě zabiju. Ha, výborně, jsi padl. A, yes, dobrý. A teďka to hlavně neposrat, jinak se z toho už... Pojď! 44 a tady je konec. Jaký na mě, tam musíme být oba. Jo, tam ještě můžeš. Respawn. Hlavně ne, back to happy, ne, kámo. Víš, kolik to... Já... Tohle video fakt se stříhám, Stando, v srdce. Jo, tak jo. To já se půjde. Zítra. Dneska ne. Mě to prostě neskočí, zábež? No, já to chápu. Já jsem chtěl dát respawn a ty mě prostě zabiješ. Tomu by však bude velký to video. Já to mám ve Full HDčku a to video bude tak velký, že ten můj disk asi zhoří. Nebo já nevím. Ty to vlastně nemusíš jít skákat, jdeme. A mě to neskáče prostě. Já jsem dal back to hub. Počkej, já jsem dal back to hub teďka. Ne! Já jsem dal back to... Mám tam, doufám, ten checkpoint. Jo, dobrý. Kámo, už jsem se lekl. Kámo, jak jsi byl úplně potichu, ne? Já úplně takový chvíle napětí. Respawn. Jak dlouho to ještě budu dělat, tady to? No, tak já nevím. Ne, mě to neskáče. Jako fakt, really. Mě to prostě neskáče. Nefunguje to nějak. Tak já chápeš. Tam už je konec, to fialový. Díky. Tady pokud vás tohleto bude jako baví, je to nejdelší video, nevím. Držte, nic. Jsem neřekl. Aplikovat. Aplikuju vrstvu, co? Ne, kámo, já se jdu soustředit, já teďka nebudu mluvit. Dobře, tak... Tak čekej, kámo, to lidi, je... Lidi, čumte to na tam to. Nedáš. Co tam je? Co tam je? Standa vám to prozradí, co tam je? Ne, to neprozradím, ale když trošku... Co no, teď to vidíš za sebou. Já jsem se lek... Jo, dobrý. Pomoc! Kamo, dělej, pomoc mi, tady nějaký zombík mě tady...
Dobrý. Chceš pomoct? Dělej, rychle. Je, no si zbraně, kamo. Co ti řekne, já žádný nemám třeba. Tak tohle to bude, vole, hardcore. Dvě čestky. Aha. Pomoc! Já nemám, ty jsi mě to sebral! Kamo na! Tak jdeme do nich. No. Jdeme do nich, no. To jsou tři, kamo. To vidím. Dva. Ještě jeden. Tak. Dobrý, tak. Mám raketomet. Yes. Ne! Já se odbouchnu tím raketometem, tak... Skvělý. Vypadni! Yes! Pojď! Mám to. Potřebuju pomoc. Já bych nejradši vzal ty čestky teďka. A... Dělej, zabije. Zabije prvně. Já jdu pro ty čestky, jo? Zabije je, jdu pro ty čestky. A co to dělá ty čestky, to nic nedělá. Co máme teďka dělat? Já to nechápu jako. Stando. No? Já to nechápu, co máme teďka. Díky, jo. Já to nechápu, co máme teď dělat. Musíme zabít všechny vony za tím rohem. Je prostě ten spawn jejich. Měl si hitnout na jednu ránu. Kámo, teď tam neházej, kámo. No. Ty mrtvej, vole. Na 56 minut. Nedělám si srandu. Pozor! Yes! Sakra! Yes! Dělej! Připrav se! Uhni! To jsem si pomohl. Ty vogo, what the fuck? Oni tam mají spawn jako u sebe. Jo. Ty vole, pomoc. Díky. Standa zemřel. Kam musíme tam už jít, kamo? Musíme se nalutit. Jo, házej to tam. Já to tam budu házet, ty tam jdi. No. Nemám náboje už. Do pytle. Někde je tam mrtvej. Ničím jim ten spawn a neničím. Ty proč jsi odbouchl? Já jsem to skoro zničil, kámo, musíme to zničit. Já jdu na to. Yes, je to potom, mám to. Není tam ještě druhej, doufám. Děkuju. Počkej, jsou tam. Počkej. No, my jsme to dali. Aha, tak nedali. Tam je jako ještě jeden spawn, jo, to mi chceš říct, jako. Teď
nejdu. Mrtvej. Jsi mrtvej spíš. Já tam jdu. Tam je ještě jeden. Neboj, já ho zničím. Máme to. To je konec, že? Ano, jo. Hurá. Tak jo, hejti, děkujeme moc za pozornost. No. Já mám pro tebe takový překvápko. Jaký? Rift. Dobře. No. Tak se můžeme kouknout na tu mapu. Takhle vypadá vlastně ta mapa celá, kterou jsme vlastně prošli. A pokud se nám to dobrý líbilo, tak nezapomeňte hodit like a pokusím se to nějak sestříhat, každopádně tohle byl celkem závod. Každopádně děkujeme moc za pozornost. A u dalšího parkouru, který mě bude štvat, tady se Standou zatím. Ahoj. Ahoj.